Vítěho, dneska první branka po návratu na Kladno, přeju ti, ať je to první z mnoha. Jak bys tu situaci popsal? Já jsem hlavně za něj úplně rád, že jsem mohl pomoct prvním gólem, aby jsme nastartovali tenhle ten obrat, a já jsem rád, že máme ty tři body teď, kde jsme to uhráli, a co se týče té situace, tam úplně Martin Revaj to udělal výborně za bránou. Zbavil se vlastně hráče a hned mi to prohodil, já jsem se tam uvolnil vlastně, před bránou jsem byl sám, takže jsem to vlastně jenom zametl. No, se hodně mluvilo o té tvojí spolupráci s Ádou Stachem, ale vypadá to, že Martin Revaj je typově docela podobný hráč, že by mohl být tvůj novej dvorní nahrávač. No tak zrovna teď Áda hrál s Jardou Jágrem v první a Revy hrál se mnou, a oni jsou oba dva strašně šikovní na ruce, takže já jsem tam jenom o to, abych si tam našel to prostě to místo, a jeden z nich prostě, ať hraju s kýmkoliv, tak vím, že mi to tam dají. Nakonec ti to tam spadlo, ale už si tam měl v první třetině nějaký docela dobrý příležitosti, tak nechytal ses tam trošičku za hlavu, zejména tady před brankou Kacetla, že jsi to tam nešoupnul? No, hned si vzpomínal na tu první akci, jak jsme si to vyměnili vlastně s Ádou, a trošku jsem si to vyčítal, že jsem vždycky tohle dával, a bohužel teďkon, no tam myslím, že to nikdo tečoval, že to bylo, vlastně bylo zblokovaný, takže samozřejmě to bylo dobře sehraný od toho Ády na mě zase, a bohužel zrovna tohle to tam nespadlo. No. Dneska jsi chodil na přesilovky, byl jsi tam s Jardou Jágrem, tak to je docela hodně důvěry od trenérů na to, že jsi tady v podstatě na zkoušku. Tak já jsem za tu důvěru strašně rád, protože to potřebuje cítit hráč, a já se cítím úplně jinak potom, a za tu šanci já jsem hrozně vděčný, a říkám, já co jsem na ledě, tak odvedu svým maximum, co můžu, a doufám, že budu prospívat dál týmu. Sám si říkal, tou brankou si nastartoval obrat, tady už několik obratů letos proběhlo, ty si u nich ještě nebyl, ale věděl si o tom, bavili jste se s klukama v kabině, že ty zápasy letos otáčet umíme? Tak já jsem sledoval pár zápasů, vlastně jak to kluci otočili ty zápasy, a tenhle tým je strašně silný, mladý, nabruslený, fakt je radost na to koukat, prostě ty kluci makají všichni do jednoho, a prostě teď je to jenom o tom štěstí potom na tom ledě, když se to trošku k nám otočí a dotáhne se to do vítězného konce. Vítězný zápas, domácí děkovačka s kladenskýma fanouškama. Těšil ses na to, na ten návrat domů? No tak určitě, doma je doma, a to publikum je tady fantastický, úplně chodí de facto furt plná hala, není nic hezčího prostě než hrát před plnou halou.